Co? Dneska je další rok. A dneska jsou tu další běžné mýty. Ještě na začátek bych vám řekl, ano, mám jiné nasvětlení než normálně. Po předešlých dvou dílech, které měly celkem úspěch a by the way linkuju vám i tady, tak jsem se rozhodl natočit třetí díl. Už nejdu teda okecávat a jdeme na to. Když se ocitneš ve vlaku, tak exploduješ, ne? Takže tohle je jeden mýt, který vznikl, já nevím kdy, asi z akčních filmů. Není to ve skutečnosti pravda. Teď nemyslím zrovna vesmír, jo, protože tam byste měli asi trošku problém s tím, že byste umrzli, ale teď mluvím čistě o váku, jo, ale vesmír s tím tak trochu souvisí, že by to bylo proto, že ve vesmíru je vákuum. Určitě víte, co je to vákuum, prostě prostor bez kyslíku, co vám vlastně stane, když se ocitnete ve vákuum. Začne se vám taky si trochu vařit a zároveň mrznout všechna voda v těle. Takže ve vašich očích sliny, vlastně i krev. Vnitřníma orgánama byste měli problém asi až za chvíli, protože ta kůže to celkem chrání, ale asi by to za chvíli taky do toho zašlo. A jestli se ptáte, jak to víme, tak ne, neskoušeli jsme to na lidech, jakože co se vlastně stane, jakože ho vhodit do váku. I když se to jednou stalo, že byl netěsnost, měl netěsnost ze skafandru, ocitl se vlastně v té vakuové komoře, ale byl po chvíli zachráněn. A co právě říkal, že se mu začala vařit a zrovna mrznout voda v očích, nebo ta prostě ta tekutina v očích, ten rostolovitý ten. Naštěstí oni ho po pár minutách vytáhli. Ale toto jsme nepotřebovali proto, aby jsme vlastně zjistili, proč se to děje. Tak nám stačilo zjistit, co se stane, když se tam jako, když tam dáte vodu aspoň. Co se stane, když dáte do váku a vodu, začne se vypařovat a zároveň mrznout. Jo, jestli nevíte, proč vypařovat a zároveň mrznout, tak protože na to, aby se vypařila, potřebuje energii. A tu energii vezme z toho, co zmrzne, vlastně z té ostatní vody. A ta následně zmrzne. Ta následně zmrzne. Takže některá voda vyletí a některá vlastně zmrzne. Neseď tak blízko u televize, až vyrosteš, budeš mít problémy s očima. Tenhle mýt už je tu snad od pravěku. Neseď u toho šutru. Neříkám, že když budete sedět blízko u televize, že nebudete mít žádné problémy. Ale tyhle problémy by měly během několika hodin, maximálně dní, odeznít. Nejhorší, co se vám snad může stát, že budete mít zánět spojivek. By the way, to světlo, co mi míří teďka do očí, je mnohem horší. Většina lidí to stejně říká jenom, aby vaši obří hlavu dostalo z obrazu. A mohli se potom dívat v klidu na televizi. Ale slunce je přece žluté, ne? Vy, asi jako většina populace, když se vás někdo zeptá na to, jakou má barvu slunce, odpovíte žlutou. Avšak tohle není pravda. My vidíme slunce žluté jenom proto, že vlastně to světlo z něho musí přecházet naší atmosférou, procházet naší atmosférou. Naše atmosféra ho vlastně propouští víc do žluta, do oranžova. Podle toho, čím víc musí procházet, tak tím víc vlastně do červena. V létě, když ho vidíte přímo nad sebou, tak musí prostupovat nejmenší vrstvou, takže tam ho vidíte vlastně nejvíc bílé. Když zapadá slunce, nebo už je vlastně jak je na podzim, nebo je na jaro, tak vlastně už svítí tak dost z boku a právě to si všimněte, že je víc do červena nebo do oranžova. A to, že hoří bíle, vám může dokázat dvěma způsoby. První, když něco hoří podobnou teplotou jako slunce, přibližně přesně 5780 Kelvinů, tak hoří čistě bíle. A za druhé, astronauti, které jsme vyslali mimo naši atmosféru, se dívali na to slunce a viděli, že je bílé. A několikrát vlastně vyfotili, že slunce je vážně bílé. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Určitě pokud máte nějaké otázky nebo s něčím nesouhlasíte, nezapomeňte to napsat do komentářů. Pokud máte nějaký běžný mýt, s kterým se setkáváte a chtěli byste ho vymítit, tak nezapomeňte ho napsat taky do komentářů. To je všechno pro toto video, takže se mějte a salam. Tak by the way, ještě bych vám chtěl do váku. I když se to jednou stalo, že byl netěsnost, měl netěsnost ze skafandru, ocitl se vlastně v té vakuové komoře, ale byl po chvíli zachráněn. A co právě říkal, že se mu začala vařit a zrovna mrznout voda v očích, nebo ta prostě ta tekutina v očích, ten rostolovitý ten. Naštěstí oni ho po pár minutách vytáhli. Ale toto jsme nepotřebovali proto, aby jsme vlastně zjistili, proč se to děje. Tak nám stačilo zjistit, co se stane, když se tam jako, když tam dáte vodu aspoň. Co se stane, když dáte do váku a vodu, začne se vypařovat a zároveň mrznout. Jo, jestli nevíte, proč vypařovat a zároveň mrznout, tak protože na to, aby se vypařila, potřebuje energii. A tu energii vezme z toho, co zmrzne, vlastně z té ostatní vody. A ta následně zmrzne. Ta následně zmrzne. Takže některá voda vyletí a některá vlastně zmrzne.
neseď tak blízko u televize. Až vyrosteš, budeš mít problémy s očima. Tenhle mýt už je tu snad od pravěku. Neseď u toho šutru. Neříkám, že když budete sedět blízko u televize, že nebudete mít žádné problémy. Ale tyhle problémy by měly během několika hodin, maximálně dní, odeznít. Nejhorší, co se vám snad může stát, že budete mít zánět spojivek. By the way, to světlo, co mi míří teďka do očí, je mnohem horší. Většina lidí to stejně říká jenom, aby vaši obří hlavu dostalo z obrazu. A mohli se potom dívat v klidu na televizi. Ale slunce je přece žluté, ne?